Naše společnost se jmenuje Moravia Spectrum a hlavní naší činností jsou realizace záchytných systémů proti pádu z výšky anebo i do hloubky. Je to taková oblast zvláštní, pod kterou si mnoho lidí nedokáže moc představit, protože my neděláme výškové práce, my jenom neprodáváme různé zajišťovací prostředky, ale my vlastně vytváříme v místech, kde jsou lidé ohroženi pádem, tak vytváříme pevné záchytné systémy, které potom po nás ti lidé, kteří tam pracují, ať už je to právě na těch střechách nebo na nějakých lávkách, na jeřábech, v různých šachtách, věžích a podobně, tak všude tam, kde ti lidé potom pracují a jsou ohroženi pádem, tak pro to vlastní jištění, pro tu vlastní bezpečnost používají systémy, které my tam předtím nainstalujeme a které jsou tam potom pevně součástí té stavby nebo té konstrukce. Ten systém je nainstalovaný vždycky v nějaké pevné konstrukci střešní, tak aby samozřejmě byla schopná ten případný pád zachytit. Takže člověk, který se vlastně na ten systém zajistí, tak se potom může pohybovat volně po celé délce podél toho zajišťovacího systému a vlastně pomocí těch vlastních zajišťovacích prostředků se může dostat ke kraji té střechy, takže je po každé vlastně chráněn a jištěn. Ten systém je koncipován tak, že po těch hlanech se pohybuje takovýto jezdec a v okamžiku, kdy přijdeme k tomu kotvicímu bodu, tak přes ten kotvicí bod vlastně ten jezdec bez problémů přejede. Hlavní činnosti, které naše společnost provádí, jsou zjištění rizik, která je potřeba odstranit, následně vyprojektování toho záchytného systému, instalace toho záchytného systému a na závěr potom vyškolení pracovníků, jak k používání těch jednotlivých záchytných systémů, které budou nasazeny, tak i pro vlastní bezpečnost práce ve výškách. Dnes jsme prováděli, dá se říct, garanční test. Tento test byl proveden na základě žádosti investora, to znamená od společnosti Constellium Extrusion z Děčín. Na jehož střechách jsme tento systém instalovali. Požadavkem bylo udělat skutečně dynamickou zkoušku, tak aby investor měl jistotu a zaměstnanci investora měli jistotu, že pokud by se stalo nějaké neštěstí, nebo pokud by došlo k nějakému pádu, k nějaké mimořádné události, že ten systém skutečně 100% funguje a zachytí toho člověka v tom pádu. Máme tady takové zkušební břemeno o váze 90 kg, s tím, že je připoutaný právě pro pomocí toho jezdce, kterého jsme si před chvilkou ukázali, tak je připoutaný na certifikovaný záchytný systém, který ten člověk normálně musí používat pomocí vlastně takovéhoto lana a tlumiče pádu, který u toho musí být. V okamžiku, kdy dojde k té vlastní zkoušce, tak hoši tady břemeno chytnou, hodí ho dolů, to vlastně bude padat zhruba metr volným pádem a potom tedy dojde k zachycení toho pádu v určité výšce nad terénem, to uvidíme potom dole. Test dopadl úspěšně podle očekávání samozřejmě, protože od toho ten záchytný systém tady je. Vzhledem k tomu, že celý systém je koncipován pro zachycení současného pádu až 5 osob, tak vlastně simulovali jsme pád jedné osoby, čili nedošlo k nějakým velkým deformacím. Absorpční kroužky, které jsou tedy tady narysovány na tom laně, splnily svou funkci. Posunem těch kroužků a průvěsem těch lán došlo k tomu, že ta síla přenášená nebyla tak velká a ten systém tedy splnil to, co měl.